Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-137 se věnuje první části povídání o roztocích. Nejprve se zaměříme na teoretický rozbor možných vyjádření roztoků. První z těchto vyjádření se nazývá hmotnostní zlomek. Vidíme, že hmotnostní zlomek zapisujeme písmenem omega, případně se užívá písmeno dvojité V. Hmotnostní zlomek je možné zapsat jako podíl hmotnosti rozpuštěné látky a hmotnosti roztoku, kdy roztok je složen z rozpuštěné látky a rozpouštědla. Rozpouštědlem myslíme látku, která je v nadbytku. V našem případě se většinou bude jednat o vodu. Zde vidíme zakreslení celé situace. Na začátku máme vodu, zakreslená v nádobě jako modrá kapalina. K vodě přidáme pevnou látku, zakresleno jako červená krychlička či kvádr. A po spojení těchto dvou látek vzniká roztok, nová látka, která je zakreslena zeleně. Hmotnostní zlomek může nabývat těchto hodnot. V případě, že je hmotnostní zlomek nulový, tak to znamená, že jsme do rozpouštědla nepřidali žádnou rozpuštěnou látku, tedy vlastně nevznikl žádný roztok. Pokud by byl hmotnostní zlomek 1, tak to znamená, že máme pouze látku, kterou jsme chtěli rozpustit, ale ještě jsme tu látku nezalili rozpouštědlem. Neboli hmotnostní zlomek roven 1 znamená, že máme čistou látku. Ovšem hmotnostní zlomek v běžných výpočtech nabývá hodnot větších než 0 a menších než 1. Protože jsme většinou zvyklí vyjadřovat podíly látky v rozpouštědle či v roztoku procenty, tak potom převádíme hmotnostní zlomek na odpovídající hmotnostní procentualitu. Je pro nás přirozenější vyjádřit, že hmotnostní zlomek není 0,43, ale že roztok je 43%. Tedy, kdybychom to všechno shrnuli, tak můžeme říci, že hmotnostní zlomek je definován jako podíl hmotnosti rozpuštěné látky a hmotnosti roztoku, kdy roztok je tvořen rozpuštěnými látkami a rozpouštědlem. Dalším způsobem vyjádření rozpuštěné látky v roztoku je takzvaný objemový zlomek. Symbolizujeme ho písmenem φ, a je definován jako podíl objemu rozpuštěné látky a objemu roztoku, kdy objemem roztoku myslíme objem rozpuštěné látky a objem rozpouštědla, tedy látka v nadbytku, v našem případě většinou voda. Zde už vidíte vizualizaci jednoduchou. Na začátku máme vodu, modrá kapalina v kádince, přidáme červenou kapalinu v kádince, což je látka, kterou chceme ve vodě rozpustit, a výsledkem je zelená kapalina, která má objem roven součtu původních objemů modré a červené kapaliny. Podobně jako u hmotnostního zlomku, tak v případě, že objemový zlomek bude nulový, tak to znamená, že jsme ve vodě ještě vůbec nic nerozpustili. Zatímco pokud budeme mít objemový zlomek roven 1, tak to znamená, že máme čistou látku, kterou jsme ještě nestihli smíchat s rozpouštědlem. Ovšem běžně budeme pracovat s hodnotami, které jsou větší než 0 a menší než 1. A protože práce s desetinnými čísly není tak příjemná jako práce s procenty, tak výsledky převádíme na takzvanou objemovou procentualitu. Tedy výsledek místo, abychom definovali jako objemový zlomek
s hodnotou 0,56, tak říkáme, že roztok je 56%. Abychom však ve výsledcích odlišili, zda se jedná o hmotnostní či objemová procenta, tak u objemového zlomku je nezbytné, abychom vždy za výsledek zapsali zkratku OBJ. Tím je zřejmé, že se jedná o procenta objemová. V případě hmotnostních procent nemusíme psát nic, anebo zde můžeme napsat zkratku HM. Procenta hmotnostní. Shrňme si to. Objemový zlomek je definován jako podíl objemu rozpuštěné látky a objemu roztoku. Roztok je tvořen rozpuštěnými látkami a rozpouštědlem, což je látka v nadbytku. Třetí možností, jak popisovat roztok, je látková neboli také molární koncentrace. Značíme ji malým písmenem C a je definována jako podíl látkového množství rozpuštěné látky a objemu roztoku, kde objemem roztoku je opět objem rozpuštěné látky a objem rozpouštědla, v našem případě většinou voda. Nemusí se však jednat pouze o jednu rozpuštěnou látku. Těch rozpuštěných látek může být celé množství, mohou to být kapaliny, pevné látky a vidíte ve vizualizaci, že podstatou je smíchání rozpouštědla, látky v nadbytku, v našem případě je to modrá kapalina, s ostatními látkami za vzniku nového roztoku. Pokud bychom se podívali na vyjádření látkové koncentrace pomocí navazujících vzorců, tak je třeba si uvědomit, že látkové množství N je definováno jako hmotnost lomená molární hmotností. Hmotnost rozpuštěné látky určíme jednoduše pomocí váhy a molární hmotnost rozpuštěné látky zjistíme v tabulkách. To si uvedeme později u konkrétních příkladů. Pokud bychom tedy dosadili tuto informaci o látkovém množství, pak vztah pro koncentraci bude vypadat jinak a výsledkem je tedy, že koncentrace je definována jako podíl hmotnosti rozpuštěné látky a součinu objemu roztoku a molární hmotnosti rozpuštěné látky. Na druhé straně úpravy mohou pokračovat dále. Tady například vidíme, že hmotnost rozpuštěné látky si ještě můžeme vyjádřit pomocí hmotnosti roztoku a hmotnostního zlomku. Následně se nám v čitateli objevuje hmotnost roztoku a ve jmenovateli objem roztoku. Hmotnost dělená objemem je hustota. Tedy objevujeme třetí vztah, kdy koncentrace je hmotnostní zlomek dělený molární hmotností rozpuštěné látky a to vše násobíme hustotou roztoku. Poslední informací, kterou si řekneme k látkové neboli molární koncentraci, je typická jednotka, která se uvádí. Podle dohody je to mol na decimetr krychlový, přestože decimetry krychlové nejsou základní jednotkou SI. Shrňme si informace. Molární koncentrace je definována jako podíl látkového množství rozpuštěné látky a objemu roztoku. Roztok je tvořen rozpuštěnými látkami a rozpouštědlem. Poslední způsob vyjádření roztoku je tzv. Hmotnostní koncentrace, která se významně podobá látkové či molární koncentraci, ovšem nejedná se již o podíl látkového množství, ale podíl hmotnosti rozpuštěné látky. Vidíme, že typické značení hmotnostní koncentrace je delta a jedná se o podíl hmotnosti rozpuštěné látky a objemu roztoku. Typická jednotka, kterou uvádíme, je gram na decimetr krychlový. Je třeba si uvědomit rozdíl proti hustotě. Zatímco hustota je hmotnost celého roztoku, vydělená objemem roztoku, tak hmotnostní koncentrace je hmotnost pouze
určité rozpuštěné látky k objemu celého roztoku. Po teoretickém rozboru se již můžeme podívat na konkrétní řešení určitých úloh. První z nich. Vypočtěte hmotnost 15% roztoku síranu draselného, který připravíme rozpuštěním 20 g soli ve vodě. Jaké informace z tohoto zadání jsme schopni vypsat? První z nich říká, že roztok bude 15%, ovšem s procenty není možné ve výpočtech pracovat, a proto si převedeme procenta na odpovídající desetinná místa, tedy hmotnostní zlomek je 0,15. Pak víme, že rozpouštíme 20 gramů síranu draselného, tedy hmotnost rozpuštěné látky je 20 gramů. A otázka je, jaká je hmotnost celého roztoku. Proto hmotnost roztoku s otazníkem. Zde ještě vidíme načrtnuto, k čemu dochází. K dispozici máme pevný síran draselný, nasypeme ho do vody, rozmícháme a získáme síran draselný rozpuštěný. Nyní již vidíme jednotlivé vztahy. Hmotnostní zlomek je definován jako hmotnost rozpuštěné látky a tato hmotnost je dělená hmotností roztoku. Dosadíme informace, které známe. Hmotnostní zlomek je 0,15, hmotnost rozpuštěné látky je 20 gramů a vyjádříme si jedinou neznámou, a to je hmotnost roztoku. Vidíme tedy, že hmotnost roztoku je 133,3 gramů a můžeme zapsat odpověď, pokud rozpustíme 20 gramů síranu draselného ve vodě a získáme tím 15% roztok, pak je nutné, abychom měli 133,3 gramů roztoku. Druhá úloha se ptá na tyto informace. Kolik gramů hydroxidu sodného musíme navážit pro přípravu 350 gramů 10% vodného roztoku hydroxidu? Nejprve informace zadání. Víme, že roztok má být 10%. Převedeme 10% na odpovídající desetinná místa, tedy hmotnostní zlomek je 0,1. Otázkou je, kolik máme přinést hydroxidu sodného, tedy neznámá je hmotnost rozpuštěné látky, ale víme, že celý roztok má vážit 350 gramů. Na obrázku rychlá představa, pecičky hydroxidu sodného nasypeme do vody a vytvoříme tak roztok hydroxidu sodného. Vztah již známe, hmotnostní zlomek je hmotnost rozpuštěné látky dělená hmotností celého roztoku. Hmotnost rozpuštěné látky je pro nás neznámá, ale za ostatní hodnoty dosadíme. Hmotnostní zlomek 0,1, hmotnost roztoku je 350, vyjádříme si neznámou a dostáváme výsledek, a to 35 gramů. Tedy, aby vznikl 350 gramový a 10% roztok hydroxidu sodného, pak je nutné rozpustit 35 gramů hydroxidu sodného ve vodě. Třetí úloha se věnuje této tematice. Alkoholický nápoj obsahuje 40 objemových procent lihu. Vypočtěte čistý objem lihu a vody v 0,6 litrech nápoje. V zadání vypíšeme tyto informace. Hmotnostní zlomek zde není definován, ale objemový zlomek je 0,40, což jsme zjistili pomocí převodu procent na odpovídající desetinná místa. Objem rozpuštěné látky, tedy objem lihu, je neznámá, na to máme přijít, ale víme, že objem celého roztoku je 0,6 litrů. Zde je zakreslená situace, líh, který je znázorněn červeně, smícháme s vodou, no a vznikne roztok. Vzorce, se kterými pracujeme, hmotnostní zlomek není definován, ale objemový zlomek je podíl objemu rozpuštěné látky a objemu roztoku.
Známe objemový zlomek, to je 0,40, a také známe objem roztoku 0,6 decimetrů krychlových, neboli 0,6 litru. Vyjádříme si objem rozpuštěné látky, tedy vyjádříme objem lihu, což je 0,6 x 0,4 desetiny a máme 0,24 litru lihu. Otázka také zněla, kolik tedy potřebujeme vody. No pokud víme, že čistého lihu je v roztoku 0,24 a že celý objem má 0,6 litru, tak potom objem vody zjistíme jako rozdíl těchto čísel. 0,6 minus 0,24 dává 0,36 litru vody. Výsledkem je pak tato odpověď. Pokud smícháme 0,24 litru lihu a 0,36 litru vody, pak získáme 0,6 litru 40% nápoje, kde procenta jsou objemová. Tak jdeme dále. Jaká je látková koncentrace roztoku, který obsahuje 4,24 gramů uhličitanu sodného ve 200 ml roztoku? Jaké informace zadání můžeme vypsat? Neznámá a otázka této úlohy je látková koncentrace, značíme písmenkem C. Látku, kterou rozpouštíme, tak máme označenou jako uhličitan sodný a hmotnost je 4,24 gramů. Máme zapsáno. Celkový objem roztoku bude 200 ml neboli 200 cm krychlových. Jak víme z teorie, tak ve vzorcích, které umožňují vypočítat látkovou koncentraci, se objevuje ještě molární hmotnost a tu zjistíme pomocí tabulek. Jak konkrétně? Molární hmotnost je dána součtem jednotlivých relativních atomových hmotností, které se násobí s stechiometrickými koeficienty a molární hmotnost tabulek je v jednotkách gram na mol. Tedy konkrétně, v uhličitanu sodném máme sodík s relativní atomovou hmotností 23, uhlík má 12 a kyslík 16. Ale sodík je zastoupen v molekule dvakrát, proto 2x 23. Uhlík je pouze jednou, tedy přičteme 12. A kyslík je zde 3x, plus 3x 16. Výsledkem je molární hmotnost 106 gramů na mol. Zde ještě vidíme jednotlivé vztahy, které plynou z teorie. A nyní již můžeme dosadit. Pokud si upravíme vzorec pro látkovou koncentraci, tak dostáváme podíl, kdy v čitateli je hmotnost rozpuštěné látky a ve jmenovateli je součin molární hmotnosti rozpuštěné látky a objemu celého roztoku. Tyto hodnoty známe, tedy můžeme dosadit a získáme výsledek, kdy látková koncentrace je 0,2 molu na centimetr krychlový. Zvykem a dohodou je uvádět látkovou koncentraci v molech na decimetr krychlový. Proto po převodu získáváme koncentraci 0,2 molu na decimetr krychlový. Odpovědí je potom tento výsledek. Pokud rozpustíme 4,24 gramů uhličitanu sodného za vzniku 200 ml roztoku, pak bude látková koncentrace roztoku 0,2 molu na decimetr krychlový. Předposlední úloha. Jaký je hmotnostní zlomek roztoku, který vznikl rozpuštěním 30 gramů hydroxidu sodného ve 150 gramech vody? Neznámou je tedy hmotnostní zlomek. Víme, že látka rozpuštěná má 30 gramů a rozpouštědlo má 150 gramů. Opět vztahy, které známe z teorie. A nyní již dosazujeme. Za rozpuštěnou látku dosadíme 30 gramů a za hmotnost celého roztoku dosadíme součet rozpuštěné látky a rozpouštědla. Rozpouštědlem je voda, 150 gramů, a rozpuštěnou látku máme definovanou jako 30 gramovou.
Vytvoříme podíl 30 děleno 180 a získáváme výsledek 0,167 tisícin, což převádíme pro lepší vyjádření na procenta a máme 16,7%. Pokud rozpustíme 30 gramů hydroxidu sodného ve 150 gramech vody, pak získáme 16,7% roztok hydroxidu sodného. Jaký je hmotnostní zlomek roztoku kyseliny sírové, pokud je látková koncentrace roztoku 18,36 molu na decimetr krychlový a hustota roztoku je 1,8361 desetitisícin gramu na centimetr krychlový? Všechny údaje si vypíšeme. Neznámou je hmotnostní zlomek, který můžeme uvádět v desetinné hodnotě nebo jako procenta, což je obvyklejší. Látková koncentrace 18,36 setin molu na decimetr krychlový, hustota 1,8361 desetitisícin gramu na centimetr krychlový. Ovšem, zde již vidíme, že nám nesedí jednotky, zatímco u koncentrace máme decimetr krychlové, tak u hustoty máme centimetr krychlové. Proto si přímo tento údaj převedeme na gramy na decimetr krychlový, což je 1836,1 desetina. No a ještě budeme potřebovat molární hmotnost kyseliny sírové, což zjistíme z tabulek. Není to složité, protože molekula kyseliny sírové je H2SO4, vodík má relativní atomovou hmotnost 1, síra 32 a kyslík 16. Vynásobíme příslušné hodnoty s stechiometrickými koeficienty a vzájemně sečteme, tedy vodík 2x1 plus síra 32 plus 4x kyslík 4x16. Výsledkem molární atomové hmotnosti je, nebo výsledkem molární hmotnosti je 98 gramů na mol. Nyní již tedy můžeme najít vztah, ve kterém máme všechny potřebné veličiny. My jsme ze zadání zjistili něco o hustotě, něco o molární hmotnosti, něco o koncentraci a máme zjistit, jaký je hmotnostní zlomek. Tedy ze vztahů, které jsme v teorii probrali, se nejvíce přibližuje možnému řešení právě tento uvedený vztah. Dosadíme známé hodnoty a vyjadříme si jedinou neznámou, což je hmotnostní zlomek, který nám vychází 0,98, což když převedeme na procenta, máme 98% roztok kyseliny sírové. Tedy pokud má roztok kyseliny sírové látkovou koncentraci 18,36 molů na decimetr krychlový, hustotu 1836,1 desetina gramu na decimetr krychlový, pak je hmotnostní procentualita roztoku 98%.